Takže čau, milí šílenci. Vítám vás na tomhle šíleném cejdu, plném šílených věcí. Hele lidi, kdo chcete vidět opravdu něco, co jste ještě neviděli, ozvěte se mi. Slibuji vám, že na to do smrti nezapomenete. Na to vemte jet. Sedím v těch věcech už od narození. Tak bych měl o tom něco vědět. Je to tak? Takže mrkněte na to. A ještě jedna věc. Neštěvnejte, že chcete slanu. Že mě znáte. Nemám to rád. A teď přijde těsně hustou zábavu. Čau. Váš Martin, proznámý Mimoň. We'll be right back.